Zdravím a vítám vás u Age of Empires 2 Rankedů 2x2 tady s Patragonem, který hraje jako Tyrkisový za Portugalce. Právě bliká, že se usídlí teda zde. Já jakožto modrý Polák a proti nám se postavil Aliria za Berbera, žlutý hráč, a červený za Brita, mentalist. Takže LM jsme na tom zase tak nějak podobně. Inibí sedit. Inibí sedit. P5. OK. Sempre quieto por tehisi. Te un moro impedito. Ne, já nebudu kazit cizí jazyk. Jenom to si zábavný. Takže v tomhle případě, že nás viděli. Yes. Jo, oni ví o Patragonovi teda. Vidíš to, Paťas, ví o nás, ví o nás. Já jsem se usílil zde, mám tady celkem toho spousta. Kdybych věděl, co píšou, tak se zasmiju s nima taky, ale hádám, že úplně ne. A ještě uvidíme, kdo se bude smát naposled. Chlapci. Ještě uvidíme. Každopádně pozice oponentů známe. Oni si vzali taky docela hezky ten růžek. Problém jejich ale je ten, pokud by to byla dlouhotrvající bitva, tak my ve své podstatě jsme obsadili půl mapy. Oni by tako, taky by mohli mít, ale uvidíte, jak Patragon se bude jako rozšiřovat nebo expandovat. A ve své podstatě bychom mohli mít takhle docela slušný kus mapy, ale nebudu předbíhat. Myslím, že to můžu popohnat, protože akcí to bude dost, co můžu, ale vás trošku navnadit je to, že tohle byl velmi v skutku povedený nomád. A naše poměry, bych řekl, je i velice dobrý. Ach jo. To bylo nějaký trollové, ale. Ale schválně, no. On už červený dělá lům. Hádám, že my už to možná máme, nemáme, nemám. Já to nemám, pak já spát, nepřipravený a všechno. V tu chvíli nebo celkově, co jsme zatím teď hráli nomády a tak podobně, tak je docela důležitý být první v těch dobách a využít ten technologický předstih před nepřítelem a zaútočit těžce. Hezky to jakoby jedou v podstatě na to, aby jeli rychle doby, což takhle jedeme všichni, že ano. Dělají dost loděk, což není na škodu, 3 loďky mají. 4, 5 loděk, já mám 3, potřebuji 5, no. Tak to vidíte, je jako jeden z prvních dů do doby. Za mnou hnedka Patragon. Což je jenom dobře, protože hnedka uděláme farshipy. Víte, že oni teda trošku nadělávali ty vesničany, ale už s Patragonem tak nějak trochu znalí, víme, že potřebujeme tu dobu hodně rychle. Berber se docela zdržel, mi přijde. Trošku idloval tísko a je to znát. No a co dělat, když jste první ve feudálu? Samozřejmě zbavit oponenta vody. Ten si toho všímá samozřejmě. Červený ví o mě, ví o mý akci, ale já se jen tak nenechám zahambit a útočím. A útočím hlavně tak, že hledám ty loďky. Ten přístav mě teď úplně tolik nezajímá. Našel jsem loďky a jdem je zničit. To je to nejpodstatnější, protože oni teď mají přístav přímo mezi náma. Já ještě jednou ukážu, že my o obou přístavech víme. Já jsem si dokonce postavil ještě druhý přístav tady u sebe, kdyby náhodou, takže jsem schopnej mít ohněvky zleva zprava. A za chvilku přispěje svýma ohněvkama i Patragon. Takže červený moc šancí nemá a bereme si vodu
Xy. Nemvů. A když to jsem spíš přečet s francouzským. Mám pocit, jestli to nejsou nějaký španělové, nebo... Možná jsou to francouzi, ale schválně, jestli mám u sebe nějakýho lingvistu, nebo podobně, můžete mi napsat, jakým jazykem mluvili a co si psali. Já jsem v tohletom ohledu hrozně zvědavý a baví mě to jakoby řešit. Baví mě se dostávat tím lidem do hlavy a zkoumat, třeba řešili, co je napadalo. Pěkně odchycený loďky od Patragona. Víte, že nemají prostě na vodě nemají šance. Oni se teda snaží stáhnout, co můžou, ale jo, tohle se mi docela líbilo. Tady se mi povedlo docela blokovat tu loďku. A nevím, jestli ji potopíme. Ne. Až po tady Patragonova ohnívka ji potopí. Pěkně taky blokuje. To jsme se jako mi nevokoukali pěkně. Tak by to mělo být. Já přidávám baraxy, budu chtít přidat stáje, pofrčím si to, pokud se nemýlím, do castlu. Protože to feudálu, co jsem zatím asi vykoumal, nebo přišlo mi nejlepší, je vyhrát vodu. Samozřejmě nenabrat si moc v podstatě idlu a jet do castlu rychle. Že ten nomád je taková hodně rychlá, úderná mapa, kde je potřebujete sundat. A když je odřinete také od toho jídla, od té vody, oni to budou muset dát do farem, což je takový zdržení pro ně. Takhle máme zadarmo jídlo a můžeme investovat do něčeho jiného, můžeme investovat do staveb, víc dělat zlata, dělat kámen hnedka na hrad a podobně. Takže v tomhle jsme připravenější a lepší. Ty loďky prostě dost pomáhají, ta investice dřeva je trochu levnější než do těch farem. Na sami uvidíte Patragon, ale ten si to tam krásně šupe do toho gáslu. Bando! Yes. Yes. A je to parádně. Že jsou Catcher Age, vidíme i ten chat od těch ostatních, to je super. To je fakt super. Jo, až za dvě minutky budu v castlu. Oni taky docela spěchali, budou tam trochu dřív i než já. Ale uvidíte sami, co se stane. Já myslím, že to můžu asi v klidu popohnat. Jsou jenom baráčky. Já už tady zkoumám, kde koho bychom mohli najít. A Patragon bude, myslím, že útočit také zhora, jo, už do toho jde. A jde se na to. Boj ohnívkama, Patragon dělá na pikeman upgrade, já si dělám trošku nějaké ekonomické upgrady. Dvoje stáje, rozjíždím rytíře. Mohl jsem si možná počkat ještě nahrát, ale nevadí, tak pár rytířů budou za full cenu. To zase tohle bych neřešil a víte, že další přístav mít nebude. Takže pohodička. Připravu tráky rytíře. Patragon připravil nějaký kopí a myslím, že se bude chystat na cast drop. Víte, že má připraveny ty spír kopeníky už tady. Ještě kousek evidentně zbývá, ještě trocha kamene. Tenhle hrad mě docela překvapil a myslím, že měl ten hrad vést třeba tady na kopec, sem před týsko, aby ten hrad něco chránil. Třeba tady Berber to má dobře, vlastně mu to chrání přístup do ekonomiky, chrání se tím tady to nový týsko a podobně, což není vůbec na škodu. Tady už si můžete všimnout, že útočím, není třeba na co čekat, možná jsem ještě mohl přidat aspoň ten armor na koňáky, aby tolik nedostávali damage. Ale jak to docela jde, tak to není dost hrozný. Písko jsem přidával hodně dlouho a zůlkom kina. Vůbec nevím, co říkají. Patragon si dělá defenzivní hrát. Víte, že díky té vodě jsme v pohodě, já jsem až před nějakým časem přidal nějaký ty pole.
abych měl Econanity a důkaz dropovat yes. Červeného. Yes. Žlutej třeba jel pěkně, že měl taky ty outposty po cestě. Že v podstatě, když se to vám to ukážu, on vlastně o spoustě věcí jakoby ví a má také pěkně prozkoumanou tu mapu. To je pro něj velice dobrá zpráva, jestli se na to podíváte. Dvakrát jedna. Jsou dvě. Asi myslí jako dva na jednoho, no. Ale to ještě netuší, že Patragon má tohle jako vějíčku. Co pak, nějaká zprostota? Jo, to bylo docela vtipný. On šel do toho bouchat těma vilama, najednou ten nejvylítl prostě 11 knightů. To úplně nejdobrý nápad, no. A já bych tušil, že nešel do toho týska, tak jsem úplně v klidu to mohl nic zničit. Ale nechtěl jsem ztrácet ty knighty. Já koukám, že se toho mohl ponořit, ale nevadí. Když jsme na jistotu, tak to taky funguje a funguje to dobře. Berber to teda rozmyslel a rozhodl se, že asi půjde navštívit někoho z nás. Se půjde podívat do něčí ekonomiky. Z mý strany přichází nějaký obuchové a jak vidíte, jako to týsko je v podstatě za chvilku dole. Já mu ničím outposty, nechci, aby věděl o všem, co se bude dít. Nalézám hrad a Patragon už se chystá do akce. Ale chlapec si chtěl hodit tisíčko sem, proto tu běhali takhle ty vilové. Chápu. Tady neutočím, je to chráněný hradem. A to zase říkám, že napadnou ekonomiku žlutému nemusí být bez na škodu. A naopak všímáme si tady tohohle červeného průvodu a jdeme do nich. Patragona jsem se na to upozorňoval a pobijeme nějaký vesničany, od to schovává ke žlutému do hradu. Ale tak nebo tak nemají prostě šanci, já přidávám další tisíčko, Patragon jde na dvou tisíčkách a likviduje tady odpor, odřízává zlato Merberovi, to je jenom dobře, tady mu to vlastně idluje chvilku a já naopak jezdím kolem dokola a prudím. Takže to si celkem si říkám, že tady ta hra se nám hodně povedla, hodně povedený nomád a ve svým podstatě jsme neudělali ani tolik moc chyb, krásně jsme vyhráli tu vodu. Ekonomika nám hezky šlape, myslím si, že jsem to ani neudělal celkově špatně s tím rozmístěním. No a teď už ničíme to písko. Přišel jsem o dost knightů, víte, že prostě ten hrad tomu písku šíleně pomáhal. Ještě jak on měl v tom ty archery, jak to fakt dávalo pecky. Já jsem přišel nějaký knighty, Patragon jde do Imperiálu, tady je prostě rozhodnutí jasný, že jo, jakmile zbavíme těch hradů, tak nemají sebe menší šanci s náma cokoliv udělat. Armády moc nemají, byť my jakoby taky úplně nemáme žádný převrat, ale máme to stabilní eko, který stojí za našimi zády. On se teda i Berber snaží, koukám tady, najít nějakou mezírku, stačím to stáhnout. A jednu vidli, druhou vidli, škoda. Ale všiml jsem si aspoň toho, ještě než vystřelili. Myslím, že mě upozornil na to Patragon. A hádám, že to píše, že jakoby, že to bez šance, no, teďko. Pěkně jsme tady jakoby držíme v tom růžku. Hezky, fakt dobrá hra, jo. To naprosto jsme dominovali a neměli šanci. Svůj dádo. Nevím, co vymýšlej, no. No, dává další hrát, Brit.
hledám těma knightama nějakou mezírku, nějakou dírčičku. No a patrony v imperiálu. Olovo. To hádám, že je hotovo. No a žlutý to vzdává. A myslím si, že ho bude brzy následovat i Brit. Protože jsme mi podařil odchytit vesničany červenému, který zde teda chtěl stavit ten hrad, a on sám mi uznává, že tudy cesta nevede. Takže to bychom měli. Máme leaf map. Nebylo to úplně převratný, ale myslím si, že jsme tu hru zahráli asi nejlíp, jak šlo. Že naši oponenti neměli příliš velké šance. Už jenom tím, že jsme měli strašný předstih díky té vodě. Oni museli rozjet farmy, nerozjeli je úplně jako ve velkým. Velká škoda pro ně, si myslím, ale... Ekonomiku úplně tak špatnou neměli, ale když se na to podíváte, tak máme s Patragonem jako hodně našlápnu nad nima. V podstatě jsme hodně nad nimi a je to znát, no, prostě když vám taky někdo utíká. Ten brzkej feudál, no, ten nám to tam jsem vyhrál. Že už jen když jste první, kdo začne ohnívkama a vybojujete tu vodu, na tom nomádově to docela funguje dobře. Patragon měl reliku, pěkný. Měli jsme podobně vesničanů. No a tady vidíte timelineu, že ve své podstatě my jsme krásně jako by furt rostli, kdežto oni začali až castle, no. Až v tom pozdějším castle začali dělat nějakou armii a ve své podstatě si drželi akorát tu svoji trošku. A my díky svým pozicím a hradům a vlastně naprosto netknutýmu eku jsme vyhráli. Takže to je ode mě všechno. Díky, že jste se dívali. Snad se vám video líbí. A dalšího rankedu se zatím mějte.